Přeji vám dobrý den. Také byste chtěli bydlet kousek od Prahy v tomto moderním, prostorném domě 5+1 s 1000 metrů zahradou? Máte možnost. Tento dům je právě na prodej. Mé jméno je Michal Blažek a s prodejem, pronájmem či koupí nemovitostí pomáhám svým zákazníkům již 9 let. Pokud by vás zajímala videoprohlídka tohoto domu, prosím, pojďte dál. Vstupujeme do domu. Nedílnou součástí každého pořádného domu je prostorná garáž, stejně jako tady. Zastřešený vstup do domu a příchod na zadní zahradu. Domu náleží zahrada. O celkové rozloze převyšující 1000 m² s ovocnými stromy, skleníkem, zahradním domkem a terasou. K zahradě náleží také pergola. Ta je určená především pro posazení s přáteli, grilování a užívání si krásných letních večerů. Jak jsem již jednou zmínil, součástí tohoto rodinného domu je také terasa a prostor pro bazén. Vstupujeme do domu přes chodbu do centrální předsíně. V předsíně je vstup do všech přízemních místností. My projdeme obývacím pokojem s dřevěnými deskovými podlahami. Vstup francouzskými dveřmi na terasu, jídelní kout v pozadí kuchyně, zpět předsíň. V kuchyni je na podlaze dlažba. Kuchyň je dostatečně prostorná pro veškeré spotřebiče potřebné pro domácí vaření, včetně sklokeramické desky, včetně teplovzdušné trouby, mikrovlnné trouby, lednice s mrazákem. Z kuchyně se vrátíme zpět do centrální předsíně, ze které se vchází jak do toalety, tak do koupelny. Moderně řešená koupelna je včetně zděného sprchového koutu a rohové vany. V přízemí domu je ještě jedna ložnice, jeden pokoj, který je možné využít jako pracovnu. Opět s francouzskými dveřmi, se vstupem na zahradu a velkými vestavěnými skříněmi. V prvním patře domu se nachází 4 místnosti. Vstupujeme do největší z nich, která měla být původně využívána jako garzoniera. Obývacím koutem, koutem pro spaní a kuchyňským koutem. Zde kompletně připraveno pro kuchyňskou linku. Dnes je tento pokoj využívaný spíše jako herna. Na patře jsou ještě 2 ložnice. Dívčí s výhledem do zahrady. A chlapecka. Na patře se ještě nachází prostorná komora a koupelna s umyvadlem, zděný sprchovým koutem a toaletou. Ještě vám dlužím několik posledních informací k tomuto domu 5+1 v Mochově. Dům byl vystavený mezi roky 2005 a 2009, tedy jedná se o novostavbu domu.
Dům je napojený na plynovod, kanalizaci, vodovodní řád a elektřinu. Dále k domu ještě náleží vlastní studna. Pokud se vám dnešní video prohlídka líbila, to poslední, co teď zbývá, je, abyste vzali do ruky vaše mobilní telefony a zavolali mi na telefonní číslo 777 657 097 a volejte včas, ať vám nemusím říci, že dům je již prodaný. Přeji vám pěkný den.